Československá televize uvede nyní alespoň část podstatných záběrů ze zásahu bezpečnosti, k němuž došlo po opakovaných výzvách k rozchodu. Záběry byly pořízeny v pátek 17. listopadu 1989 ve večerních hodinách na Národní třídě. O těchto záběrech se často diskutuje a jsou na několika místech v Praze veřejně promítány. Thank you.
Mně se vůbec líbí všecko, co dělají studenti. Hrozně jim fandím, protože oni vyslovili nahlas to, co my jsme si 40 let pouze mysleli. A vyslovili to přesto, že dostali pendrekem po hlavě. A to je něco tak fantastického, že to nemám ani slov, abych vyjádřila, jak je obdivuji. Kdo je zem, šplouchá na ní voda.